tak tohle ve 14. se jen tak nevidí. Když jsem začínal na skateu, tak mi bylo 12 let. Já jsem vlastně hrál basketbal a do toho jsem začal jezdit na skateu. A když jsem se snažil vlastně přestat hrát basket, tak máma z toho byla hodně špatná. Táta mě podporoval, sehnal mi nějaký první skate levnější od známého a tak, ale mámka z toho byla začátku trošku špatná, když pak pochopila vlastně, že to není jenom bezhlavá zábava, jen se tak jako vozit někde za barákem, ale že opravdu fungují už i nějaký závody, tak potom to začala trošku víc chápat a bylo super, když mě i chodili podporovat, když jsem potom v pozdějších letech vyhrál třeba Mystic Skate Cup na Štvanici, tak tam byla celá moje rodina, což bylo super, protože ta podpora si myslím, že je určitě důležitá. Fakt to nebylo tak, že jsem šel do skateparku, řekl jsem, odteď budu skater a jezdil jsem. Fakt to byla taky trochu náhoda. Byl skateový kroužek ve škole a říkal jsem si, to bude sranda, tak jsem se přihlásil. Koupil jsem si skate a šel jsem tam a začalo mi to fakt jít. Můj táta mě vždycky ve všem podporoval, i kdyby to byla koloběžka, jak by mě podporoval, ale dík bohu není. Dokonce mám učitele na tělocvik, který říkal, že fakt skate podporuje, že na tom i jezdil, když byl mladý. To mě třeba úplně dostalo. Tak určitě si myslím, že skateboarding má svoje místo stejně jako atletika na olympiádě v Tokiu, protože opravdu musíš být vrcholový sportovec, aby ses tam mohl dostat. Je to úplně stejné jako lidi, kteří hrají třeba fotbal. Někdy máš někoho, kdo hraje první ligu a pak máš zase někoho, kdo to chodí hrát jen tak pro zábavu, dá si k tomu pivo a prostě pokecá s kámošema. A myslím si, že je to vlastně úplně stejně udělaný u skateboardingu. Prostě někdo se na to soustředí víc a bere to opravdu tak, že to chce někam dotáhnout a někde to bere jenom jako čistou zábavu. A vlastně na olympiádu se dostane jenom 20 nejlepších skaterů z celé planety, což je hodně úzká hranice. Myslím si, že je neustále potřeba jako inovovat, vymýšlet nové věci, protože ten skateboarding, jakmile se zastavíš a stagnuješ, tak prostě dalších 10, 20, 30 nových kluků, kteří budou vymýšlet lepší triky a okamžitě tě začnou překonávat. Takže je potřeba neustále inovovat. Není to prostě o jednom triku, ale je to o tom, že vlastně ten skateboarding se vyvíjí a je potřeba neustále ty triky vylepšovat, zlepšovat, zvyšovat, dělat to z větších věcí, líp, víckrát to protočit. Když napadne nějaký trik, tak to vypadá tak, že prostě přijdu do skateparku a řeknu, hele tyjo, to vypadá fakt hustě a má jedu do toho, než to nevodedu. Ono se někdy stane, že to odedu fakt třeba do tří pokusů úplně novej trik a vůbec to nečekám, úplně mě to úplně zasáhne. A někdy to fakt trvá třeba měsíc, než to fakt dokážu skvěle. Prostě ten skateboarding má v sobě něco, co mi ve ostatních sportech chybí a to je asi jakoby ta největší kreativita různých těch flipů a různých těch grindů, slideů a těchto věcí, protože je to prostě neuvěřitelný pocit. Mně to přijde, jak kdyby člověk jako dokázal vyloženě jako čarovat a ono otočit skate a dopadnout na zábradlí, ještě dopak odjet, je prostě neuvěřitelný pocit, takže já jsem šťastný, že skateuju a budu skateovat, co nejlíp to půjde. Budu doufat v to, že ještě v 50 budu jezdit a budu to furt zabíjet. Doufám, že mi to moje zdraví dovolí a fakt chci furt pokračovat. Je to sport, který mě bude bavit celý život, doufám. A moje dítě bude taky skateovat. Mě to strašně baví. Fakt mě to vždycky vytáhne ven, i když třeba je hnusně. A vždycky z toho, když jdu domů, tak mám pak radost, že jsem se něco nového naučil, nebo že jsem se jenom prel. Takže vlastně je to fakt fajn a fakt bych to doporučil ostatním, kteří neskateujou. Rozhodně vám doporučuji, abyste si skate vyzkoušeli, protože je to skvělá zábava, dejte tomu chvíli, protože ne každému to musí jít hnedka úplně od začátku a hlavně se tím bavte, to je nejvíc důležitý.